Takže čau lidi, vítám vás tady místo 6. Společně s tady se Sony a Kamilem. Jo, hele, já jdu teď za váma, jo, když mě tam zabil. Prdele. A udějte si střechu, jinak vám budou tam... No právě! Aby byly jenom naše. O to nám tady všem jde, ne? Tak aspoň mě, no. Už jsem tě tam zabila. Dík. Au. A nůžky jsem tě jenom sebrala. Jo, ty si klidně nech. Už ani nepotřebuju. Sony, dáhni si do svý kupole. Sony! Sony, dělej. Jo, jdu. Chcem taky to bojovat. Ty vole, tak běžte ven, ne? A nebýt furt zalezlý. Jasně, ještě nás zabijou jako minule milionkrát, viď? Možná. No my nechceme být venku. Já si myslela, že sem dám vodu a nebudu jakože půjdu k nám. A jo. No, ale vy nevysudáte kupole. Ty říká, to dělat nemůžu. Můžeš. My. Ale to tebou domů. Já mám i dveře. Ale že padla jenom. Jo, Ale ten jsi mám. na místo 6. Na ty máš dveře. Jo, dík. Na, nechaj tam být. Chci ochránit. Dík. Já jsem něco sebrala, ne? Co? Jo, ten mám. Neklidujte to, já chci sem dát vodu. Ale já chci mít Teď kupolu. si mi já tu kupolu, když takhle budu mít na skovku, ne? Kde zkuska, ne? Já chci naproti vám tu vodu jako, ale... Ty mě vůbec neochraňuješ! Ti neochraňuji, dokud si tady nedám ty pitomí dveře. Říkal jsi, že mi dáš dveře? Ne, ne, Kamile. Sorry. Tě zabiju! Soňo. Tak ale za tebou bylo... Sony! Sorry. No a taky říkám Soňo. Že tu už nenatáčíš, nebo jo? Jo. Aha. No tak sorry. Ne! Omlouvám se za to, že tady je Mě to Google. zabilo, já jsem tam myslela věci. Tobě, to jsem tě zabrala, mě to taky zabilo. Já jdu. A vzal jsem ti... Mě rupnou nervy. Ty hozlo to nevětší dveře. No, tak jsi blbej. Když si tam dáváš dveře. Já to a Sony zničím. Co? Tu mou kupoli. Pane bože, já jdu do ty tvý. Kamila pozabije tam, my tam jdem. Sorry. Sorry, vypadni. A já ti vzal všechny věci. Dejte mi... já to už zase. Chraňte mě, Ty vole! Já nevím jak! Já nemám žádný věci. No! Soňo. Sorry. Mě hodně šalo docházíme. Tady to je moc nebezpečný. Otorčkujte to! Vždycky zničíte jenom... Ty máš torče, ty jsi nám celý žral. Vždycky z toho sundáte Já jenom... nemám. Vždycky z toho sundejte jenom 2 torče. Já tam zničila všechny. Skoro. Mě rupnou fakt nervy. A já mám 32 torčí. Takže jsem... Jak zombíka máš na návštěvě? Ty jsi mimo tak byla! Ne, tak hele. Aha, tak sorry. Hele, zombie. Já si nechám otevřenou. A já jedu kam... Alexi, chci zničit tu tvoji kupoli. Peplo. Pane bože. Soňo, já to spojilo, Alexovu. Vy fakt nevíte, Tady. jak se jmenuju, jo. My jste furt pletem. Kamila.
A co meč? Tak mám u sebe svůj, jinak si nežil sebrala. Já jsem měla Sony! Já jsem měla jenom jeden a ne dva. Ne, máš 2. A koukej Alexi, že má 2. Tak jsem si to nevšimla. Já jsem ti věci Soně. Ne, Ježišimaria. Rebel, že jo. Sony. A zavírejte za Já jsem sebou. rebel. Ty hazard. A máš je tady v čestě. Dobrá kupole, ne? A maso tam mám, všechno. Pozor! Jo, dva stejky, no, a 19. Když jsem v čestě, tak mě vůbec nezabíjí. On zničil dveře, víš? Ne. Já takhle, on zničil určitě dveře. Tak mi... A kde máte svoje věci? Já pryč nemůžu. Ne, nemám. Ale si máš tam jeden železný meč. A pomoc! Zamíci. Ten hodně je můj. Tak dělej, Soňo, máš tady věci. A za chvíli ti dojde meč. Dále? Sorry, chtěl jsem zabít... Nemůžu. Můžeš. Jsem místo 6. Vezmu nějaký dřevěný meč. Já jsem místo 6 a ne nějaký tvůj kámoš, Alex, jo. Ok. Zavěrej za Si sebou. to pojď. Jsem bych tě tam nemohla. Žádný věci si neměla, viď? Já nechávám vždycky na schvál otevřenou. Ne, neměla. Tak je vleze dovnitř. To je pak větší prdel. Kdo? Tak pojď. Hele, já mám 2 luky. Určitě, no, já Jeden mám tam jeden. Jo, jeden Mami. jsem ti tam dal. Já mám 13 levelů. Ani jeden, protože se neobrališ. Bože. Vezmu torč a jdu toho torčkovat. Jo, a pohni. Tak pomáhej taky ne, mám jenom 3. No tak Tam bych se spavnul. 14 toček. Beru si odpůl. hotovo. Já mám 51. Já ani jednu. I když jsem měla 12. Kdy mám krumpač a tak dále? Tam? Ok. Fakt jsem... Kupované. Zase jsem já ten nejchytřejší. Ale ty tohle Co kecáš, já jsem udělal nejchytřejší. Místo 6. Hej, pojď Ok. mi krumpač někde. Nasrát. Už je nepouštíme. Já vím, jak to uděláme. A vodu dáme Doprostřed. Co doprostřed? Takhle doprostřed, takhle si dáme řadu, ne? A ta voda půjde jak na tamtu stranu, tak i na tu tvou. No vždyť. Ale ono ti to tam nateče. Ale to ne, nevadí, aspoň tam je půjdou ke mně, ne? To já nechci mít. Ne, nejsou na všem pokolku. Takže ne, my tam akorát, ona tam akorát... Já potřebuji zničit tady ten kubl a tady to. Ne, tady to mám takhle z nachození. Aha. Sakra, co jsem to vlastně. A to je dobrý? Já jsem nás zachránila. Ty jo. Jo, protože jsem toho torčkovala. A ne, ale ne My celý. jsme no ne celý, ty jsi našla u mě otevřela ty. Tady jednu a ještě tady jednu. Ale ne tady ze zadu. No, To je ale Kamile. jednu zezadu ne. Jednu zezadu ne, no, ale skoro všechno já. Aha, tak sorry. Jde mi pustit. Ok. Ale necháme tam jako 2, pak to nelítá takhle 2 na jednou, nebo 5 na jednou, nebo 200 miliard na jednou. 200 miliard. A já jdu si domů dát můj meč. Ne, budu používat ten. Má někdo železo? Já 2. Tak mi dej jedno pít. Na, já ti dám oboje. Ty vám mě nelítají zombíci. No to chvíli trvá. Ty vole. Tady tu turčku dej pryč. Jo, už ho mám. Ono tady vadí totiž. Chci se ochránit. Ty si to zničil úplně všude. No. No, 3 točky jsou pryč. Yes,
moc se bojí zombíka. Ej, Ty jsi do toho vlítla. Já Počkej, nedal jsi mi moje jídlo. A jo, to jsem všechno Pomoc. vypotřebovala. Kde? Hej, počkej, ty máš zase... Štěstí kupované. Sony. Ano. Sorry. Počkej, ty máš žebřík? Kolik ještě? Já nemám. No, ty... Já chtěla zabít zombíka. Tak jako ale neberte mi ty věci. Pozdě. Já ti jedu všechny dát do česty. Já jsem ti sebral jenom meč. Já jsem A měla krumpáč. luk a tak dále. Krumpáč a luk máš furt v tom. Ne, luk jsem měla taky u sebe. Tak ale už ho máš v čestě. Ty vole, já jsem takovej rebel. Nejsi rebel. Tak prostě furt jako zabijíte. No, to je rebelování, no. To asi... Jo, Kamila. Rebelování. Ty vole! Ty ze mě děláš prdel. Vám to mi nejde. On mě jenom posunoval. Tu máš brnko, ne? Já jsem zase nahoře. No, tak já mám jako běžet. Koukejte, já to Ty vole. Koukejte. Ty bože. Já mám málo HPček. Ne, Kamile. Ty vole, já myslím, že ty nohy, když jsi vypadla o tam. Já mám málo HPček. A kde je můj druhý meč? Ten máš v čestě. Jaký je dřevěný? Aha. Jo, tak ten mám já. Já ti ho pohlídám. A 2 stejky? Tak ty fakt nemám. Kamile. Neberte mi věci. 2 stejky. Sorry. Sorry. Nemám. Pane bože. Ježiš, já mám Já je budu Tak, podporovat. Kamile, zombie. já mám jenom ty svoje 2. Já tě nechci zabít. Já mám Ty víš co, já ti dám jeden z těch mých. Máš ho v čestě, jeden z těch Bacha. mých. Vy natáčíte? Já jo. Já ne. Sorry. Kumra, počkej. Jde po tobě! Já jsem ti ho, promiň, já jsem ti ho pinknul. Zapalovač, chcete? Ne, po mně něco jde. Já jdu pryč. Víš co? Alexi, víš kam já jdu? Místo 6. Už jsem vám vyrobil zapalovače. Ale kam já jdu, koukejte. Už jsem vám vyrobil zapalovače. Disco! Hej, disco! Jo, a je noc. Ještě nějaká ta písnička. Otočkujeme to. What ty vole! Sorry. Já jsem tam dávala torčku. Jo, už tam je. Už můžeš. Cože? Nadávala torčku. Jsem se zapálil. A usmažil. OK. A jo, to by se mnou tady něco bylo. Čo? Diskoška! Musí to točkovat. Počkej, jak dlouho... Jo, klidně. Jo, otočkuj to. Počkej, jak dlouho natáčím? Jo, hele, já se jdu rozloučit. No, takže lidi, čau, uvidíme se, nevím, jo, už v 6. díle, takže čau.